Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního let's playe na hru Shakes and Fidget the Game. Tak, jelikož před chvilkou jsem tam vyrenderoval nový video, tak si to tady jeden kluk z cechu prostě strašně vychvaloval, že bude ve videu, tak ho tady představuju. Je mu 14, takže nějak aby to nějak pochopil. A teď to ten samý den, takže já chci jenom představit náš cech, protože by měl takový nápad. A to je dobré, tomu za to děkuju. Tohle je můj účet. Potom tedy Sabado je spolužačka, která začala díl než já a je teďka větší level, jelikož já mám starý, ještě kamoš. A mám starý tenhle, mě vykradli, takže epiky jsem ještě zachránil, ale jinak nic. A už tam píše. Tak já to tady budu proklikávat. Zase on, suchý rohlík. Takže tohle je jakoby na tomhle cechu byla soutěž. A tam ten Čiky, kdo to vyhrál, tak mu dal to Čiky 2. A on si založil novou, takže to je teďka ten pravý. Taky spolužáčka z vedlejší třídy. Tohle je spolužák, nevím proč si dal holku. Zase spolužáčka. Tu neznám vůbec. Možná znám, já nevím. Ten se k nám nějak přidal, nevím, někdy, když jsme chtěli jít do toho podzemka, tak plus minus nějak potom. Tohle taky nějak neznám, jsou ne. Nevím, taky neznám. Ten zbytek cechu nějak neznám. To mě strašně vytáčí. To je suchý rohlík, tohle. Tak zase spolužák. A to je Sabado 2, takže tím pádem je to druhý účet z té druhý nejlepší cechu. Už to vidím. Takže trolololo. A jdeme na to. Zkusíme. Tak jsme projeli, protože je to var. Podzemka zkusíme. Tak já nevím, ale tam k tomu nás tak nějak přibližujeme už. Jakž tak. No tak nic, tady video, který se právě vyrenderovalo. Ukazuju moji postavu Čiky 2. To je Facebook, na to se nedívejte. Tady mi spadnul flash, takže to aktualizuju. Tady. Tak, to bychom měli. Možná slyšíte takový hučení, ale to je ten orkán. Fuj, u nás to fouká, no otevřu okno a už jsem tam nepobýval, fuj. Takhle jsem se propadnul v pozicích, takže vidíte 3055 a tady mám 2194. Tak trvalo, jak na to reagoval? 3 minuty. Facebook zase, tak pojďme Alenku na řeckým. The Golden Boy zde. Takže jsme vyhráli, super. Tak do albumu a už píše. Není. Tak, kouknu stáj, na co houbičkář, dáme si čas. Takže já tady mám zase vysokou. Kurde, ono mi tam to střední nezůstane a nezůstane. Jsem radši nízkou, ať mi to líp frchá. A že ono to je lepší kvalita. Když to jako vezmu. Akorát tady to je trošku blbější.
Pár lidí říká, že je to nějaký bug s tou televizí, jenže není. A nic, to bude pro dnešek všechno. Já se s váma loučím a čau čau.